ráno, dneska ještě tak ráno, otvírám si kalendář, mám tam medvídka. A měl dneska jsem trochu nevstala, jak jsem chtěla, ale nezaspala jsem. Prostě jsem vstala o půl hodiny později, už mi měla tež jako jsem chtěla podat budíku, měla jsem pět. Vstala jsem 5:30, ale point je, že jsem fakt sousla, protože jsem debil. Vstala jsem 6. 6:32 mají bus. Ale já jsem všechno ready, mám už všechno ready. Úplně mě fascinuje, že já jsem hodinu dřív udělám toho všechno, co jsem stihla za půl. Stále se. Takže já jsem moc zoupak, protože teď nemám moc čas vykecávat, takže se uvidíme pak. Čus. OK, děcka, já už jsem šel teď ze školy, je 14. Pardon? Teď tu cvičí 14:52, jsem teď přišla ze školy, jedu vítajem nahoru a za hodinu a 8 minut mě začínají tance, takže tak za hodinu a 3,5 hodiny vycházím. Nebo možná pro auto, že si něco ze babička. Anyways, a chtěla jsem se ozvat, prosím, že jsem se dneska ozval jednou a to bylo všechno, takže jo, třeba se ozvu dneska víc. A já se vám ozvu víc, já si půjdu dneska zaspívat. Trénovat náš cover, jak jsem říkala, že půjdu teda. Nechte se překvapit, už za dva dny jdeme nahrávat cca, takže se těšte. A jo, uvidíme se teda pak. Čus. Co to má jako být? Jakože je? Jakože co to sněží? Proč? No nic, já teďka tancu. Za 15 minut mi začínají. Za 20 minut tam budu pěšky. To mi nikdy vychází. Anyways. Jelikož já jdu jíštím. A hlavně do školy tak daleko. Tak já jsem byla kolem třetí, teprve přišla k té babičce. Protože to je pěn hovno, tak daleko, když chodím pěšky. A lidi jdou když měj aut. Než točím, takže radši točit nebudu, takže jsem mi pak. Update, zjistila jsem, že za 12 minut mi začínají. Anyways, víte, co je ještě větší pain, než to, že nestíhám? Že jsem si doma zapněla fucking sluchátka na nabíječce. Je 15:56 a já točím první záběr. No, asi tak, no. No, každopádně já se tady teďka šprtám hudebku na zítra. Budám oznámila písemku, což se nestává často, spíš vůbec. Takže musím té šance využít a naučit se to. No a pak budu muset něco zanést, půjdu asi do obchodu. A pak půjdem oznámila za 2 hodinky. Toť můj plán na dnešní den zatím. Já jsem pokusím určitě ještě všechno možně. Abychom nějak dohnali ten dnešní schůz. No a takže tak. No. Tak. Ústeckému hnutí dár. Abyste pochopili ten můj joke. Sněží. Já jdu za nami. OK, takže bych vám teďka podělal takovou menší story, to jsem myslela po cestě teďka. Tak já jsem
Když jsem šel, tak jsem říkal, tak vezmu to autobusem do Terka. Vezmu autobusem, budu tady trochu rychleji. Nakonec jsem už tam autobus měl 3 minuty zpoždění, tak jsem říkal, OK, autobus seru do pěšky. No a nakonec teda jsem dorazil úplně stejně jak ten autobus, takže to je úplně jedno. Je to takový fun fact, abyste věděli. Takže já jsem tady už tady, už půjdu psát Nelly. OK, já se ozývám prakticky z toho stejného místa, kde jsem se ozýval předtím. Akorát teďka... Už jsme s Nelly jako byli, jo? Akorát nakonec teda Nelly musela odjet ten čekaně domů, takže... Já teďka se teda půjdu asi, nevím, nějak zabavit, trajdat po městě. A večer se ozvu. OK, zdravím vás bezďák Nelly a je again 21.05. Já jsem se odhodnovala, prostě rozhodla, že se teď dělám nějakou můj okay, na vzpomínku, musím si věci, co pro mě mají nějaký význam a takhle. Tohle mi spadlo tam, to nechci. No, to je jedno. Takže jsem začala tady na mém regálku hezky, kde mám Markuse, Martinuse a všechno tam mám, co pro mě znám. Jak jsem si říkala, že z boku dám fotky, tady mám takový ten... Lapačnu, I guess se tomu říká. Tady jsem si dala zrcátko, kukuč, kukuč. A tady jsem si chtěla na ty fotky a myslela jsem, že bude hrozně fungu, když naši fotku s Ondrou rozstříhala a pak už letím dohromady a že ty časy trochu polepím na sebe a bude to prát hodně cool. Trošku se to nepovedlo, tak jsem si řekla, že tam odrobí jako dárček zítra, takže se zítřejším vlogu uvidíte. A ukážu i teď. Nebo vás nechám napnuté. Napnuté. Ne, ukážu vám to. Myslela jsem, že to bude padat hodně cool. Padlo to takhle. Takže... Musím si to fakt vytisknout doma. Čus. Yeah. 10:45 a já za chvilku už spát. Dneska toho bylo poměrně dost, takže zítra má kalendář není vlastně. No a co mám zítra v plánu ráno, to vám ještě neprozradím, protože to se zítra je zítra. Takže děkuji, že jste dělali, potom dokud byl like, odběr, zvoneček, koment. Takže docela pozdě, já už jsem udělala svůj zeď. Co mu se nedá říkat zeď? Takže vás tak bude doprovázet dalších, kolika je tohle vlog, fuck. 2, 3, 4, 5, 6, 7 vlog, takže vás tady bude doprovázet dalších, no asi ještě 2 týdny. Jakož toto vychází až příští čtvrtek. Příští čtvrtek bude... ...16. I guess. Tak zbývá ještě... 4... 14... No 2 týdny, že to říkám. Cca, no. 15 dní, každé 2 týdny a 1 den. Mám zítra vystoupení, možná vám se něco dám z toho, co Ondra natočí. A jako ráno se normálně ozvu, na ráno už mám nějaký plán. Já mám sice zítra školu na 9 a budu stávat tak jako vždycky, nebo budu stávat tenkrát v 7, abych jela o 7:30, takže pozdě pojedu busem. S sebou jsem ve městě.
potom mám to vystoupení a tak to bude tak na maximálně hodinku, ani to asi ne. A tam Ondra bude, takže pak zase podobně ještě na hodinku. Necelé dvě. Takže, anyways, zapomeňte dát like, odběr, komentář. Like, odběr, zvoneček. Napsat něco hezky do komentáře, sdílet toto video na náš Instagram či Discord server. A uvidíme se u zítřejšího, kde jsem vám prakticky povyprávěla celý náš den, jak bude probíhat. Tak jo, mějte se hezky a přeji vám předem dobrou noc. Čau.